už ti nebyl. No počkej, jasný. Čáry mám pod očáry, fuk. Já mám jednu tetu, která cvičí v šapito. Když se hraje na trumpetu, bývá na pito. Ráda, ráda, mama, jsem tam, jsem tam, jsem. Ráda, ráda, to tančíme celý den. Ráda, ráda, kolínko jde tam a jsem. Ráda, ráda, to tančíme celý den. Čáry mám pod očáry, fuk. Já mám jednu tetu, která cvičí v šapito. A v cirkuse se tleská, takhle si zatleskáme. Hezky. Tak, umíte nastavit ruku? A když se něco dostane, co se musí říct? Výborně, takže pozor, my budeme rozdávat ty zlaťáčky, protože za 3 zlaťáky máme co, děti? Výborně, tak schovej do kapsy, ty taky, tak. Z druhé strany rozdává Bendy. Prosím, prosím, no málem to nestih. Tak děti, vy si taky nachystejte ručičku. A když nemáte kapsičku, taky, to víte, že jo. A když nemáte kapsičku, tak zaběhněte k mamce, taťkovi, babi nebo dědovi a udělejte z nich na chviličku takovou pokladnici, tak. Nebojte, nemusíte se dělit. Tak, první písničku máme za sebou, na druhou ještě počkáme a já jsem koukal, že tady máme dneska taky zvířátka v našem pohádkovém cirkuse a vy určitě je znáte. Tak, pozor, žirafa, jak bychom napodobili děti žirafu? Co má žirafa? Dlouhý krk, přesně tak. Ocáskem se ometá, na sobě má fleky jak roztrhaná ponožka, 4 nohy má a víte, jak dlouho ona spí denně? Ne? Zaběhněte se zeptat mamce, taťkovi, babi, dědovi. Kdo mi to nejdříve přijde říct a bude nejblíže, tak dostane od nás zlaťák. Tak čekám, čekám. Tak co? Co ti poradili? 4 hodiny? Holky jsou blíže. Je to 20 minut. Ty brďo. Holky, jak vás mám podělit teďka? Rozlomit zlaťák nemůžeme, tak víte co? Já si myslím, že si dáme písničku a pak rozdáme dalšímu zlaťák. Platí? Holky, úžasné jste byli? Ano, ale pozor, my potřebujeme... Jo, ty chceš taky plácnout, dobrý. Tak, ty chceš taky? Ale nachystejte obě dvě ruce, protože my potřebujeme udělat ještě jedno zvíře. Které spínka děti v proužkovaném pyžamu? Které zvířátko to je? Žirafa! Zebra, výborně. Žirafa přece nemá pruhy, ta má na sobě ty fleky jak roztrhaná ponožka. Tak a ještě jedno zvířátko zkusíme udělat a to znáte úplně všichni. Slon. A umíte už přehodit ten chobot na druhou ruku? Zkusíme, ano. Tak, výborně. A písnička se jmenuje Hádej, kdo to je? A to bych chtěl věnovat těm nejmenším dětem. Holky, Eiffelovky, nebojte, i pro vás za chvilku něco bude. Takže, děti, jdeme na to? Máte kolem sebe kamarády? Tak můžeme startovat. Najděte si kamaráda a zatočíme se do kola. Kdo má nejdražší krk na světě? Už to víte. Hádej, kdo ty husté masa najdete. Pane Medu. Hádej, kdo nemusí stoupat na špičky. Když stromu okusuje větvičky. Hádej, kdo má svou a s kamarády k sobě. Hádej, kdo se zamilovala v tebe. Proč je a v trávě vyšlo první kruh. A
maličké zvíře na přechodu spí. Jen na zelenou se může jít vnitř. Hlady krvá na růží ustláno, a kdo nosí pruhované pyžamo. Protože rafa, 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 mám mě rafa, rafa, rafa. A proč řebra stále chodí v břišamu? Proč se sloní pojí myší, netopí, že všechno sluší. Proč mě vyhnali v ramenci ze stanu? A s kamarády do kolečka. A pozor! Hlady, kdo si staví hrady z jehličí? Někdy život je v pičí. Hádej, kdo si v lese staví z písku dům. Hádej, kdo se vyhýbá všem ve dvě dům. Hádej, kdo unese víc, než váží sám. Kolik je v tom domě, bydlí, neví sám. Proč je rafa, rafa, rafa na mě rafa, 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 rafa. A proč si ve stále chodí píšamo? Co, už umíte napodobit všechny zvířátka? Paráda. A kdo by chtěl, děti, získat balon, který nejenom svítí, taky bliká? Tak počkejte, ale to bude těžké. Víte co? Přiveďte si sem mamku, taťku, babi, dědu, tetu nebo strejdu. Tak, ať i oni rozhodnou o tom, kdo bude nejlepší. Hele. A tomu ten balon dáme, že je to tak? Včera, i když pršelo, tak my jsme taky rozdávali nějaký ty balonky. Ano, mamky, taťkové, babičky, dědové. Ano, můžete klidně i dvojce. Včera na jedné akci sama dokonce tančili hasiči, že je to tak? Tak, děti, postavíte se tak, že budete stát za svým tátou, nebo za svou mámou, babi nebo dědou, ano? Tak, můžete je klidně chytnout takhle za bočky, výborně. Půjdeme čtyři úkroky na jednu stranu. Jeden, dva, tři, čtyři. Taťka to nestihne, pojďte, půjdeme zase zpátky, jo? Jeden, dva, tři, čtyři. Úžasné. A vždycky tleskneme takhle, ano? Teď to vyměníme, děti půjdou dopředu a mamky, taťkové, úplně zopakujeme to samé. Takže jdeme. A jeden, dva, tři, čtyři. Tlesk, jeden, dva, tři, čtyři tlesk. Úžasné. Nahoře to roztočíme, dole to zamotáme, ramínka rozmotáme a do kolečka se zatočíme. Výborně. Tak, a teď přichází to nejtěžší. Free dance, volný tanec. Chytnete se a můžete tančit jak chcete. Úplně můžete dolů, nahoru, můžete se zatočit, podtočit, prolézt, otočit. Všechno je dovoleno, děti. Můžete protančit s mámou, tátou taky jednu písničku. Jsme nachystaní? A my budeme vybírat čtyři nejlépe hejbající rodiny. Ano, tak se snažte, abyste získali balon za 40 kaček. Tak jdeme na to. Pozor. Mám prostě od pámečka bouky jako skřín, jako skřín. Co na plat, když tomu ráda jí, co na plat. A já se chci vím, dobře vím, jako za to, se život osladím, osladím. Tak a pozor, přicházejí ruce, jedeme nahoře. Výborně, a jdeme dole. Dobrý, zase přibírám. Rozveníme ramena. Prostě si trsám, trsám. A zatočíme se dokola. A ještě jednou. Ruce nahoře. A taky ruce dole. Hledám si XXL, všude je S. Trošku to rozvolníme. A zatočíme se dokola. A přichází free dance. Moje máma mi říkala, neboj se, máš. Ano, a vy, co sedíte, zatleskejte právě těm, co tančí. Úžasný.
A můžete se taky zatočit dokola. Můžete taky prolézt. Trošku se otočit a taky podtočit. A děti, jdete dopředu, mamka, taťka, babi, děda za vás a jedeme na boky. Boky jako skříň, co na pát, když to a ruce jsou nahoře a taky dole. Trošku rozvedíme ramena a zatočíme se dokola. A Creedence je tady. Moje máma mi říká, neboj se malička. Zatočte se do kola. Hezky. Prolezeme, podtočíme, zatočíme. Mamky, taťkovi, babi, dědové, jedeme dopředu. A boky. Boky jako skříň, co na plat. Když tomu ráda jim, jsou na plat. Ale posud chci být, dobře vím, však za plat. Si život usadím, usadím. A děti. Mám boky jako skříň, jako skříň, co na plat. Když tomu ráda jim, ráda jim, jsou na plat. Ale posud chci být, dobře vím, však za plat. Úžasný. A pozor, je to naposled, teď se rozhoduje. Do jste pouti, zatleskejte úplně všem. Tak, mám to nikam neodkazit, ano, kontrola kočárku, dobrý, udělal se správně, protože my teďka přinášíme, přines mě, víš co? Já si myslím, děti, že by to bylo spravedlivé, kdybychom odměnili tohle tátu. Tak, stejně jak na dálkový ovládání, normálně. Tuhle tu mamku, další mamku, další. Tak, počkat, my doneseme, nebojte. Tak, tady taky, kde ten taťka, úžasný. Celé to zvládl, zatleskejte mu ještě jedno. Tak, taťkové to vždycky ve dvou třetinách vzdají. Tak a ještě tadyhle. Tak, odměnili jsme doufám všechny dospěláky. Teď tamhle si byla. Tamhle si byla. Tak ještě jeden, ano. Děti, tak, mamky a taťkové, babi a dědové, kteří s náma tančili, pro vás získali balonek, který svítí. A chcete vidět jak? No ono to teďka asi nebude vidět. Ale tady na konci je takový cuplíček, když to zmačknete, začne to blikat. Když to zmačknete po druhý, přestává to blikat. Po třetí to jenom svítí a po čtvrté šetříte, to zhasnete, ano. Tak už je to dneska vymakané. Kdo chce získat další zlaťák? Dobře. Tak pozor, bude pro nás nachystaná soutěžní disciplína. Cirkusová soutěžní disciplína. Nebudeme žonglovat, ale rozdělíme se tak, že přijdou tady děti, které nechodí do školy na jednu stranu a děti, které chodí do školy, přijdou na druhou stranu. Tak, výborně, ano, mamky si jdou sednout, udělali správně, protože my tady chceme jít teď jenom děti, ale samozřejmě mamky můžou zůstat a pomoct. Tak, vy chodíte do školy? Super, do které třídy? Do první, jo, a ty? No počkej, ty chodíš do čtvrtý a ona do první, podívej se, jak je vys... Jsi takový prcek, jo? Ale počkej, já si myslím, že na velikosti nezáleží. Nikdy, neboj se. Koukej na to. Já ti dám jednu hůlku, no? Tak, tobě dám taky hůlku, chceš? A dostaneš úplně stejně dlouhou, jo? Tak, já si vezmu taky hůlku, ano? Tak. Co, ty ses to ještě ve čtvrté třídě nenaučil? Co nesnášíš? Na oběd? Špagety? Párek v rohlíku, no já jsem to věděl, že? Co, nemůžeme papat párek v rohlíku na oběd, že jo? Tady máš, jo, ty taky. Děti, vy dostanete taky. Víš, jak se začíná? Vždycky musíš zavěsit, pak roztočit, pak to tak šupnout do prostřed, jo? Tak, máte na to jednu písničku. Komu se to podaří roztočit, samozřejmě vyhrává. Tak, a vy chcete taky, že?
Tak. Takže děti, komu se to podaří roztočit, jste úžasní. A děti malé, vám to pomůžu roztočit a vy si vždycky zajdete pro jednu sladkou odměnu. Platí? Ano? Tak děti, za mnou postavte, pojďte. Postavte se takhle za mnou do vláčku. Tak, ty už to máš, jo. Běž tam kousek dozadu, jo. Tam běžte hrát, tak. No, tady máš, ty taky, tady jsem bombonky a budeme rozdávat, tak, prosím. Hele, a dojdete tam k chopičce a tam budete mi natisnout odměnu a přijdete zpátky, ano? Běžte se ještě dozadu. Chopičce, dobrý. No teda. Tak, chlapci, za chvilku vyzkoušíme vás. V školce to pomůžeme roztočit, že? Budeš taky, neboj. Tak, budete spolu s maminkou. Tak, šikovní. Prosím, nesmí spadnout. Nesmí spadnout. Drží, dobře. Jdeš taky, tak zajdi tamhle. Tak, pozor na zlaťáček. Hele, stačí jenom držet, ano. Stačí jenom držet a tamhle dojde si pro jednu odměnku. Tak, kdo ještě nebyl? No pojďte, jasný. Děkuji. Můžeš pustit, no. Dobrý. Tak co, holky? Tak pojďte se postavit tady za děti. Děkuju. No Harry máte. Tak školáci za mnou, školáci za mnou. Tak pojďte se nepochválit tady za mnou do řady. Školáci za mnou do řady. Tak. Tak co? Roztočit? A zajít si pro jednu odměnu, Wendy, jo? Wendy, běž kousek dozadu, protože tady už jdou školáci. Tak, ty už můžeš být taky. Tak, tady máš ty, dobře. Tak školáci, pojďte. Výborně. Můžete klidně si to vyzkoušet, hele. Tak, můžeš taky. Prosím. Super. Prosím. Můžeš vyrazit. Tak můžeš vyrazit, tak co blíž, ne? Nezapomněli jsme na nikomu. Bez vám. Skvělý. Točí se, točí, jako na tom kolo točí. Úžasný. Tak, a ještě máme jeden talířek taky. Děkuji. No teda. Tak všichni jste to zvládli, děti? Všichni jste dostali nějakou tu odměnu? Dostala jsi taky odměnu? Dobrá. Tak. A já se musím zeptat, abych nezapomněl, kolik máte zlaťáku. Tak, my jsme už dneska rozdávali, když jsme začali. Tak má někdo už 3 zlaťáky? Ne? Tak ten možná 3. můžete dostat právě teď. Protože já po písničce budu rozdávat zlaťák taky. A víte co? Teď si myslím, že je čas na to, abychom v našem cirkuse třeba uvítali nějakého prince nebo princeznu. Uměli byste udělat prince nebo princeznu? Holky už, co to znamená? Co to máte? To je spěračka princezna? Co? Ne? Co to má? Jo, sukni! Tak ukaž, jak se uklání vznešená princezna. Wow, dostane šaty, ukloní se. Kluci, vznešený princ. Dostáhne trenky, ukloní se. Ne? Úplně jinak, dobrý. A co má princ nebo princezna na hlavě? Korunu. A já zkusím vymyslet po písničce nějakou princeznovskou otázku, abyste mohli dostat taky nějakou tu odměnu další, ano? Tak, trošku si rozmístěte více. Paráda, hotovo? Takže pozor, uděláme truvače a dáme si jednu písničku, kterou znají všechny děti, doufám, že i vy, protože je tu princeznovský bál. Trom, trom, bude princeznovská paráda. Jedeme na to. Tak,
nachystám ruce a zatočíme se dokola, pojďte. A pokolujte se jako zlišení princové a princezny. Na zámku se chystá pohádkový bál. A teď ty princezny a princezny. Znáte pohádky? Tak já zkusím, jo, nachystej mě zlaťáky, protože já se zkusím zeptat děti, jestli znají třeba pohádku. A víte co, já se zeptám úplně trošku jinak. Já znám tu čarodějnici, která v té pohádce byla. A ona se jmenovala Bludimíra. A utíkejte se zeptat, mámy, táty, babi nebo dědy, jak ta pohádka se jmenuje. Čarodějnice Kouzelný měšec, ano, rychle děti zpátky. Je to správně. Tak, je to správně, ano. Kouzelný měšec, já vím, no. Tak zkusíme druhou, jo? Hele, zůstaneme na chviličku třeba u čertíka. V jedné pohádce byl čert a byl tam taky vodník. Hasky, no tak to nepotřebujeme vůbec žádnou nápovědu. Tak, pozor. A teď zkusíme poslechnout kousek písničky a vy mi musíte říct, z který pak pohádky to je. Platí? Ano, když si nebudete vědět rady, máte tady mamky, tačky, babi, dědy, nápověda je povolena. Tak, připravte se. A už to hraje. Tak. Ano, tři veteráni, přesně tak.
Mamka už dostala zlat, jak dáme vedle, jo? Tak. Tři veteráni, ano, přesně. Písničku znáte, děti? No, není nutno, aby bylo... Veselo, přesně tak. Tak zkusíme druhou, ano, pohádkovou písničku. Poslouchejte. No, ty brďo. Tak, ptejte. Ano, čerty nejsou žerty. Všichni tuhletu pohádku znají. A jak se jmenovala, děti, ta zlá hospodyně, která tam byla? Machalová, ano, Machalová. Dorota Machalová. Tak. Tak zkusíme ještě jednu pohádku, ano, poslouchejte. Ano, svítí slunce nad hlavou, jako dneska. Honza malým králem, výborně. Tak komu schází ještě třetí zlaťák? Komu schází ještě třetí, tak poslouchejte a ptejte se. Zkusíme ještě jednu otázku, ano, takže připravit teď. Princezna Koloběžka, ano, tady to je správně, děti. Znáte princeznu Koloběžku? Kdo by ji neznal, že? Ale mám ještě tady tři zlaťáky, tak víte co? Já ty tři zlaťáky schovám a každému po písničce jeden dám. Platí? Možná, že se nám třeba tady rozmnoží. Tak, kdyby tam byly zlaťákový vajíčka, tak určitě by je vysvětila nějaká... Slepička, přesně tak. Takže děti, zkusíme vás přečarovat, ano? Vy už jste na začátku dneska čarovali. Jak jsme čarovali? Ukažte. A co jsme říkali za zaklínadlo? Výborně, čáry malý pod kočáry fuk. Tak, kapesníček je tady a potřebuji jenom... Děkuju. Tak. A teď zkusíme jedno zaklínadlo. Já řeknu. A cykluk nebo holčička? Ať je z tebe na chviličku opička, jo? Tak pozor. Zkusíme. Ať si kluk nebo holčička, ať je z tebe na chviličku opička. Výborně, tak zkusíme si dát opičí písničku a potom dáme samozřejmě zlaťáček a další soutěž. Tak, jsme na chystání, písničku mnohé děti znají, tak doufám, že si ji dneska zaspívají. A kdo budete k nám chtít přijít do Baby Studia, každé úterý v 15.30 v kulturním domě ve Starém, v katolickém domě ve Staré Běle, na vás čekáme. Takže, 3, 2, 1, startujeme! A takhle to zkusíme rozpleskat, děti. Tak co, znáte písničku? Tak budeme všichni zpívat, ano, pojďte. A když se u nás v Africe narodila opice, a co udělala? Seběla se zvířata do hlavy, pomalá, poskrtují jako opice. A ukážeme. Co opička vidí, musí za ty lidi, pozoruje páky a dělá to taky. Co opička vidí, musí za ty lidi, pozoruje páky a dělá to, co ty. Skáče z nožky na nožku. Tak co, umíte skákat z nožky na nožku? Když se u nás Africe narodila opice, sedělá se zvířata, nohatá i tupatá, poskakují jako opice. Co opička vidí, u zvířat i lidí, pozoruje ptáky a dělá to taky. Co opička vidí, u zvířat i lidí, tak co máte kamarády? Jdeme se objímat. Pojďte kamarádi, máme vás rádi. Tak, jdeme dál. Když se u nás v Africe narodila opice, seběla se zvířata, rohatá i hlupatá, poskakují jako opice. Co opička vidí, u zvířat i lidí, thank you.
za uši a točí se do kola. Když se u nás Africe narodila Ondice, zatleskáme děti a Wendy rozdá každému z vás jeden zlaťáček. Možná pro některé to bude ten třetí zlaťák, který potřebujeme k tomu, abychom potom mohli navštívit právě mě a já vám za to udělám samozřejmě jednu nafukovačku. Já bych mohl jednu nafukovačku klidně udělat a nějakou soutěžní otázku za něj dát a kdo ji správně zodpoví, bude mít ode mě právě to zvířátko. Tak, co to je? Co to? Had? Není to had. Dvě kuličky, jeden ocásek a pak dlouhy. Ano, ležící žirafa, přesně tak. Ale děti, žirafa nikdy neleží. Proto musíme pokračovat dál a udělat k tomu dvě nožičky dopředu a dvě nožičky takhle dozadu. Tak, teď co to je? A víte, že to není pes, děti? Protože já k tomu ještě něco... Cože? Jak jsi to poznala, že to je kůň, hele? Co má kůň na hlavě? Břívu. Tak umíte počítat? Tak jeden, pojďme. Jedna. Výborně. Osm. Počkej. Stačí osm, protože osm kuliček musíme takhle udělat. Pak ocásek zkrátit. Pěkně ho zavázat a koníčkovi na hlavu dát právě to, co na té hlavě vždycky koník má. A to je... Hříva, přesně tak. Bude to takový pohádkový kůň, protože on modrou hřívu nemá. Leda, že by spadnul na nějaký vodovky, že? Tak. Koníček má na hlavě co ještě, děti? Hlavku, dobře. Potom tam má ještě oči. Taky noseček, kterýmu se říká nozdry. A bude se usmívat. Tak, ty mi uděláš asistentku, drž, nic nedělej, tak. A děti vzpomíná, doma koně. Ty budeš mít, jo? Ty taky budeš mít, až vyrosteš, jo? Tak. Mám si vám přiznat, děti, já když jsem byl takhle malý jako vy, no ještě trošku menší teda, tak jsem doma koně měl. Fakt. Víte jakého? No hned vám ho ukážu. Ano, přesně tak. Takovéhle. Houpacího koně. Tak. No vidíte, kdo má doma houpacího koně? No vida. Tak zkusíme, jo? Děti, je to jenom na vás. Teď nesmíte chodit nikam pro nápovědu, protože toho koníčka určitě znáte. Jak se jmenoval koníček? Pohádce tři oříšky pro popelku. Výborně, byl asi nejrychlejší. Vidíš to, když si takhle přihlásíš, dneska všechno dostaneš. Když se nepřihlásíš, nemáš nic. Tak, tady máš. No vida. Vy neznáte Juráška, děti? Jak se rajtuje na koni? Ukažte. Wow, umíte všichni rajtovat na koni?
tak si dáme kousek rajtovací písničky a pak budeme dělat právě pro vás ty odměnky. Platí? Nebo si to půjč? Tak. Udělejte si místo kolem sebe, budeme rajtovat. Kluci a holky, osedlat si svého konička a můžeme jet. 3, 2, 1 a rajtujeme. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. A přitom budeme takhle splachovat. Zvoukačičkou tak kronká a prolezeme. Pojďte, takhle prolezeme. Hezky. A z druhé strany také. A ještě jednou prolezeme. A všichni tamhle. Na zemičky. A pořádně. A všichni na nás, hej, hej, ještě. A chce to trošku víc, hej. Sochy a jedem na to. Opa, Gangnam Style. Hop, hop. Gangnam Style. A ještě jednou přiletíme ruky. Jedna ručka, druhá ručka na hlavičku. Jiříško, Jiříško, zaručuj, zaručuj a zahoupek. Ještě jednou to zkusíme. A nevím, všichni tam. A jsme nečekli. A zamáváme. A teďka pořádně na hlas, jo? Hej! Ještě můžete? Jedem! Gangnam Style! Gangnam Style! Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Opa, Gangnam Style! Hey, sexy lady! Opa, Gangnam Style! Hey, sexy lady! A kdo chce dostat poslední zlaťák, jde za náma do pláčku. Kon mým nose dáme. A teď všichni zamávajte mamce, taťkovi, babi, dědovi. Oni vám za to zatleskají. Úžasné děti. Novobělská pouť právě v plném proudu s dětským programem s Hopsalínem. A my budeme rozdávat poslední zlaťák, protože já jsem slíbil dětem, že za chviličku, za 3 zlaťáky dostaneme co? Ano, balonek, já tady budu potom děti na straně, přijdete si ke mně, budete mít určitě zlaťáky a za 3 zlaťáky dostáváte od nás 1 balon. Tak, tyže nedostalo ještě, že jo? Hele, kdybyste měli náhodou 2, tak já přivřu 1 oko, ano. Kdo ještě nemá 3 zlaťáky? Tady, výborně. Kdo ještě nemá 3 zlaťáky? Tak. Výborně. Tady. Tak. A kdo má volnou ruku? Tak
přijďte ke mně pro jednu odměnu, takhle, prosím. Tak. Poučení líze, děti. Tak, prosím. Tadyhle. Prosím. Tak. Šetřete zlaťáčky, za chviličku je budete potřebovat. Za chviličku je budete potřebovat. Prosím, ještě tady rozdáme. Tak, prosím. Tady, prosím. Nevadí, nevadí. Tak, máte všichni líza, děti? Máte všichni líza? Super. Tak, nachystejte si pomaličku zlaťáčky, protože já se tady přesunu kousek na stranu a tady budu dělat balonky právě pro vás. Vždycky 3 zlaťáčky, když budete mít 2, vůbec se nic neděje. Když budete mít 4, tak možná budete mít i 2 balonky. Ano? Loučí se s váma klan Hopsalí, mějte se krásně, ať vám dneska vyjde počasí, ale nemá pršet, je to úplně úžasné. Takže díky zase na viděnou, děkujeme. Tak děti, a já jdu tady na stranu, ano, a tady budeme dělat balonky.